Dobrý den, dámy a pánové. Dneska jsme se tady sešli u jedinečné příležitosti, protože nám bude přednášet tady Venda Tajčovský. A mnozí si ho možná pamatujete, protože měl přednášku o algebraické klasifikaci tenzorů a jejich spinorové formulaci. A pak měl dlouhou přednášku s bakalářem Milanem Vránou, kde počítali Einsteinův výsledek a cítili se u toho velmi moderně. Dneska bude Venda pokračovat. Uvidíme takovou kulminaci a závěr jeho výsledků. Děkuju za představení a za možnost tady přednášet o kvadratické gravitaci konečně. Trvalo to rok a půl a přece. Já bych chtěl dneska představit modifikovanou teorii gravitace, která se jmenuje kvadratická gravitace, na kterou jsem psal svoji diplomovou práci, kterou jsem odevzdal minulý týden s docentem Robertem Schwarzem. Bylo mi ctí mimochodem. Tady je plán přednášky, jen velmi rychle se podíváme na geometrické metody, pak si představíme, co kvadratická gravitace je, její akci a důvody, proč bychom se jí mohli zabývat, proč by nám mohla přijít zajímavá. Potom si představíme jedno přesné řešení kvadratické gravitace, což je nová černá díra, a potom shrnu krátce výsledky dosažené v mé diplomové práci. Takže za první geometrické metody. Právě se na slajdu objeví hádanka. Já bych chtěl, kdo bude hned vědět, čím se budeme v části geometrické metody zabývat, aby hned řekl, co si myslí, že čím se budeme zabývat. Někdo? Ano? Budeme sledovat obrázky pejsků. Je tomu přesně tak. Budeme dělat Newmanův Penroseův formalismus. Motivaci řeknu potom, tady jenom upozorním na to, že na tom slajdu můžete vidět, tohle je originální screenshot ze článku z Physical Review D, který je z roku 62, byl podaný v roce 61, to můžete vidět tady. Tady je abstrakt. Nemusíte číst, jenom když byste potom chtěli si to přečíst. Tak, co je Newmanův Penroseův formalismus? No, v obecné teorii relativity můžeme napsat jakýkoliv vzoreček v libovolném množství souřadnicových map, který pokrývají varietu, prostoročasovou varietu, na který se náš systém, který studujeme, nachází, nebo je to přímo ta varieta. A Newmanův Penroseův formalismus je takový trik, jak tu úlohu reformulovat bez použití souřadnic, nebo ne bez použití souřadnic, ale eliminovat jejich roli a, jak bych to řekl, tak jako izolovat to, co je důležitý. Začínáme tím, že si zvolíme speciální bázi v tečném prostoru, kterou můžete vidět tak jako její artistickou znázornění na slajdu. Můžete si všimnout, že tu máme nějaký dva vektory, který snad ukazuju správně. Tady ty černější, to jsou vektory ortonormální báze, kterou si kolem sebe roztáhne pozorovatel v jakýmkoliv prostoročase, takže si vezme prostě tyče, třeba metr dlouhý. A pak je zkombinuje specifickým způsobem, o kterém nebudu mluvit, aby dostal dva světelné vektory z tady těch dvou vektorů a doplní je ještě dalšíma dvěma světelnýma vektorama. Ty vektory se nazývají různými jmény, ale já kopu za tým KL, MM, bar. Jo? Takže takhle je já budu značit. A důležité věci, co do té bázi musíte vědět, je, že všechny ty vektory jsou nulový. Všechny mají skalární součin sami se sebou nula a jsou 4, samozřejmě ve 4 dimenzích. Tak, potom, kvůli tomu, že ta báze tečného prostoru má nějaký relace úplnosti, tak máme metriku v řeči báze, která je zapsatelná takto. A tím bych se skoro přesunul na další slide, kde si sformulujeme základní veličiny NP formalismu, který budeme potom celou dobu používat. Takže první veličina, kterou si zavedeme, jsou NP derivace. Jistě víte, že na hladké diferencovatelné varietě máme unikátní Levi-Civitovou konexi Nabla, která je beztorzní a metrická. Metrická znamená, že anihiluje metriku a beztorzní, že nemá torzy.
A my definujeme 4 různý operátory, D, delta, delta a delta bar, které jsou derivace ve směrech, kovariantní derivace ve směrech té naší NP tetrády, té sady těch 4 vektorů. Potom tenhle ten vztah může vypadat intimidating, ale ve skutečnosti ho znáte. Ve skutečnosti je tohleto vztah gamma se rovná kovariantní derivace bázových vektorů, jenom je zapsaný hodně chytře. A to sice, že si uvědomíte, že třeba tady ten první řádek, že Levičitovou derivaci toho prvního vektoru k můžete napsat jako lineární kombinaci všech ostatních diádových součinů těch vektorů a koeficienty si my budeme celou dobu nazývat spin koeficienty. Tabulka a seznam bude později, tohle to jsou jenom tyhle identity. Další věc, kterou si zavádíme, protože jedním z nejdůležitějších tenzorových veličin, kterou používáme, je Riemannův tenzor. A Riemannův tenzor jde rozložit na irreducibilní bezestopé části, z nichž Ricciho tenzor je jedna část. Tak Ricciho skaláry, já jim říkám fíčka, anebo můžete, protože potom budeme říkat vidličky, rovnou je tam dám, tímhle budeme říkat vidličky, tak tomu můžete říkat třeba boost na pichováku, nebo nevím, co vám připomíná jinýho phi. Ale jsou to jenom projekce Ricciho tenzoru na ty vektory. To, že jich je zrovna tolik, tak to je prostě, musíte napromítat všechny nezávislé komponenty. To samý Weyl tenzor. Weyl tenzor napromítáme taky na tu tetrádu a jsou to nějaký vidličky. V tuhle ten moment ty rovnice berte opravdu jenom jako obrázky a později se pokusím trošku vysvětlit, co ty obrázky znamenají. Tak a tohle, to, co jsem si já teďka zadefinoval, mi dává kompletní charakterizaci Riemannova tenzoru. Tady máte napsáno, že Riemannův tenzor jako řez fíbrovaného bandlu s tady těma symetriema naší prostoročasové variety se dá napsat pomocí takovéhle matice, kde se nenachází nic jiného než fíčka, vidličky a Ricciho skalár. Jenom, abyste mi věřili, že je to kompletní charakterizace, tak tahle rovnost opravdu platí. A ještě jeden hrozný slide, za to se omlouvám, ale tohleto, co jsme udělali, je vlastně tautologie. My jsme si jenom napromítali věci, které známe na nějaký frame a nesplňuje to žádný rovnice, kromě těch, které jsme tam měli, a ty jsou identický. Takže jedny z nejdůležitějších rovnic v diferenciální geometrii pro křivost jsou Ricciho identity a Bianchiho identity. Vypadají takhle krásně, když je napíšete v souřadnicích, a já to teď zmáčknu a spadnou tam, jak vypadají v NP formalismu. To první Ricciho identity, těch je tuším 18, je jich 18, a není to nic jiného, než že si vezmete tuhletu rovnici a napromítáte tady jsou volný indexy A, B, C, na levé straně a na pravé straně taky, tak vy si vyberete Ačko napromítám třeba na K, Bčko třeba na L a Cčko třeba na M. Teď mluvím o těch vektorech té tetrády. A všechny nezávislé projekce pozbíráte a to je tady ten telefonní seznam. Jo? Analogicky tady s Bianchiho identitama. OK. Tak, a teď už můžete začít typovat, že to dává docela smysl, to, co tady děláme. Protože když si do té geometrie, kterou děláme, přihodíte nějakou teorii, třeba Einsteinovu obecnou relativitu, tak Einsteinovy polní rovnice v obecné relativity jsou, že ve vakuu samozřejmě a bez kosmologické konstanty jsou, že RAB je nula. Jestliže je RAB nula, tak jistě všechny RAB projekce jsou nula, tudíž všechny phi budou nula. A tohleto je nějaká geometrická informace, kterou my jsme přes Einsteinovy polní rovnice přeložili do takového jazyka. A můžete si všimnout, že tady vystupují, všechny ty veličiny tady nějak vystupují. Tak, kontrahované Bianchiho identity a komutátory NP derivací jsou jenom pro úplnost, protože se to potom v tom originálním výpočtu vyskytuje, ale ve skutečnosti to není nic moc nového. Tak, teďka
Já se vrátím o 2 slajdy zpátky. Když se podívám, proto jsem říkal, ať se podíváte na tuhletu rovnici. Když se podívám na tuhletu rovnici, která je vlastně definiční rovnice spin koeficientů tady. Gamma, epsilon, alfa, beta, blablabla, jo? A tuhletu celou identitu já promítnu na vektor k, tak chvíli s tím zamanipuluju a zjistím věci jako, že když se podíváte na tu kongruenci integrální těch 4 vektorových polí, k, l, m a m bar, těchto 4, když byste se na ně podívali jako na kongruenci prostupující prostoročasem, tak na základě promítnutí téhleté identity se dá dokázat, že třeba ta kongruence je geodetická právě tehdy, když se kappa rovná 0. Teďka tady nikde nevidím kapu, ale nikde by tu kappa měla být, jo, třeba tady je kappa bar. Jo, samozřejmě jsou to komplexní čísla, protože proč ne? A tím se dostávám k tomu, co ty NP veličiny vlastně znamenají. Mám tady 3 vybraný spin koeficienty. Spin koeficientů je celkem 12, tak tady mám 3 vybraný, který říkají ve skutečnosti něco, co je docela lehce představitelný. Říkají mi to, že když si vezmu paprsek světla, řeknu to hodně populárně, jo? Ve skutečnosti to tak není, ale říkám to pro představu. Když si vezmu paprsek světla a budu se koukat, co se s tím paprskem světla děje při putování prostoročasem. Umíte si představit, že když máte černou díru a posvítíte na ní, tak se kolem ní budou ty paprsky světla ohýbat. Ty ohyby těch paprsků světla se budou dát rozložit na tyto 3 nezávislé pohyby, kterým se říká expanze, twist a střih. Jsou nakreslený na obrázku. A to pod tím je invariantní podoba rovnice geodetické deviace. Jestli netušíte, o čem mluvím, tak je to technikalita. Ale z té je krásně vidět to, že například twist a shear nemění objem. Že objem mění jenom expanze. A takovýchhle podobných srandy. Takže tohle to jsou v podstatě interpretace 2 spin koeficientů rho a sigma, protože expanze je reálná část rho a twist je imaginární část rho. Tak to je, co se týče spin koeficientů, a co se týče vidliček, jejich fyzikální význam, tak to je právě ta přednáška, kterou jsem měl minulý rok v únoru o algebraické klasifikaci tenzorů. A opět, jak je vidno z historie, dá se o tom udělat samostatná přednáška, takže to velmi rychle přeskočím. Vězte jen to, že na základě Weilových skalárů, jim říkám vidličky, se dá rozřadit všechny prostoročasy na nějaký různý typy. A ty typy jsou vzájemně podmnožiny, to můžete vidět tady, že typ 1, jo, že 2 je podmnožina 1 a 3 je podmnožina 2, takhle mají nějaký vnořený inkluze a koresponduje to opravdu s nějakou fyzikou, do které asi nebudu zabředávat, ale vy si můžete na základě nějaký vaší volby říct, že budete zkoumat prostoročasy typu D, třeba, jako my dneska. A prostoročas typu D znamená, že všechny vidliček je 5, psí 0 až psí 4, že vy si můžete říct, že budete zkoumat prostoročasy typu D a ty mají nenulový jenom vidličku 2. A teď, tak, tady je vidlička typu 0, tak to je 0, vidlička typu 1 je 0, tohle je taky 0 a jediný z vidliček, co vám tam zbyde, je psí 2. Takže vy máte alternativní formulaci Einsteinovy relativity, vy můžete pokládat nějaký předpoklady na symetrie toho řešení bez toho, abyste mluvili o souřadnicích. To je moje ultimátní pointa o NP formalismu. Teď se zeptám na otázku, co je tenhle obrázek. Ještě tam pustím hint. Ví někdo? Analyticky rozšířené Schwarzschildovo řešení. Ano, Marku, je to přesně tak, děkuji. Je to úplné analytické rozšíření Schwarzschildova řešení. Schwarzschildovo řešení, neboli Schwarzschildova černá díra, je přesné řešení obecné teorie relativity. Ty přesné řešení se zadávají pomocí metriky. Tu metriku tam máte napsanou. Ale pro nás to nebude ten hlavní tvar, ve kterém budeme Schwarzschildovu černou díru zkoumat. To bude Robinsonův Trautmannův tvar. Opět, věc, o který by se dalo udělat zvláštní přednášku. A pro účely téhleté přednášky jenom řeknu, že s ohledem na ten NP formalismus, co budeme později dělat, je pro nás tento tvar výhodnější.
Další otázka do publika, co je tohle? Těsně vedle, ale jo, vypadají úplně stejně. Tohle je Kerrova černá díra. Teď bych chtěl říct něco o té metodě, kterou budeme používat. Takže řekli jsme si něco o geometrických metodách, tím končím NP formalismus. Vlastně teda budu ho teďka používat, ale proto jsem ho představil in the first place. Takže teďka si řekneme něco o fyzice. Existuje článek z roku 1973 v Journal of Mathematical Physics, myslím. To tam asi bude napsaný? Ne, není. Od Saula Teukolského, který dokázal vyřešit perturbace rotující černé díry. Co jsou perturbace černých děr? No tak ty přesná řešení, co máme, jako je Schwarzschildovo, to znamená černá díra, co má jenom hmotnost, a Kerrovo, to je černá díra, co má hmotnost a rotuje, jsou, jak bych to tak řekl, rovnovážná konfigurace. Kolem té černé díry nic není, je to asymptoticky plochý a máme vesmír hodně prostoročas, o kterém sedí jedna černá díra a není tam nic jiného. Samozřejmě tam venku do černých děr věci padají. Takže je přirozený se ptát, co se stane, když vezmete kamaráda a hodíte ho do černé díry. Tak to znamená, že děláte gravitační perturbace a teď záleží, jestli se ta černá díra točí, jestli se netočí, tak děláte gravitační perturbace Schwarzschildovy černé díry. No, Kerrova černá díra je mnohem složitější, jak si můžete všimnout z té metriky, je o dost delší a to tam ani nepíšu, co znamená delta R a sigma. Najít jí trvalo o 68, 5, něco takového let díl, než tu nerotující. A najít perturbace nerotující, Schwarzschildovy černé díry, trvalo nějak tak stejně dlouho. Důvodem je několik věcí. Prvním důvodem, to tady bude napsáno krásně, tohle to jsou screenshoty z toho originálního článku a Teukolský to řekl tak krásně, že já jsem si říkal, že to tam radši rovnou vyscreenu. Tak, jak se dělá perturbační teorie černých děr normálně? Vy si vezmete svoji metriku a řeknete, že vaše metrika se rovná pozadí plus perturbace. Kde pozadí ve Schwarzschildově případě bude Schwarzschildova metrika, která byla na 2 slajdy zpátky. Tak, to tam máte napsaný, to znamená, to má jinou notaci trošku, ale to znamená, že G je GA plus HB. Jo? Potom ty polní rovnice celý zperturbujete tímhletím stylem a necháte si jenom členy, které jsou buď background, anebo úměrný těm perturbovaným kvantitám. A tohle to můžete dělat 2 způsoby. Dobře, dá se to dělat víc způsoby, ale 2 jsou hlavní. První způsob je v souřadnicích, to je, že řeknete, že G je Schwarzschild plus H. A druhý způsob je právě to, co vymyslel Teukolský. Jak tady píše, tak v případě Schwarzschilda je ten postup docela šílený. To je proto, proč to trvalo 50 let, protože vy můžete použít jakýkoliv souřadnice pro vaši varietu a ještě řeknete, že metrika se rozděluje na nějaký 2 kusy. Dobře, tak ty 2 kusy teďka nejsou kanonicky daný a to vám tam vnese šílenou gauge volnost, kterou ošetřit je fakt šílený a proto my to budeme dělat jinak ve stylu Teukolského. Takže co dělá Teukolský? Jak vidíte, píše, naštěstí existuje alternativní přístup k tomuto problému a to je právě přes NP formalismus. Vy si vezmete svoji tetrádu a napíšete se ji jako backgroundová tetráda plus perturbace. Když byste se potom podívali o pár slajdů zpátky, tak zjistíte, že všechny ty veličiny jsou definované tak, že pod tímhletím splitem, tomu budu říkat, se všechny veličiny transformují taky takhle. Takže psi2 přejde na psi2 pozadiový plus psi2 perturbovaný. Stejně tak jako ty vektory. A všechno to ale indukujete tím, že perturbujete ty vektory. Ty vektory perturbujete podle tady toho vzorce, kde Ečka běhají přes ty vektory té tetrády. OK? Protože v NP formalismu je Kerrova černá díra a Schwarzschildova černá díra skoro stejná, tak v podstatě je to velmi jednoduchý. Dá se to udělat na stránku a odvodíte to, čemu se dneska říká Teukolského master rovnice,
která je pro nejenom gravitační perturbace, to znamená, když tam hodíte kamaráda, ale i pro elektromagnetické perturbace, skalární perturbace a všechny možný, které jsou diktované tady číslem S, je třeba tady. A je to parciální diferenciální rovnice v R a theta, T a theta, jo, T a theta. A vystupuje v ní nějaká gauge invariant master proměna, který říkám omega tady. OK, tak to bylo dlouze o Teukolském a teďka do kvadratické gravitace. Tady máte, ano. Kamarád? Jo. Kvadratická gravitace. Víte, že v řeči moderní teoretické fyziky se zadávají všechny teorie akcí, takže tady máte od ChatGPT vygenerovaný obrázek, nakresli akci kvadratické gravitace, jak padá do černé díry. Tak, co je kvadratická gravitace? No tak, jo, je to vidět, super. Tady připomínám, co je Einstein-Hilbertova akce, což je akce pro normální obecnou relativitu. Tak můžete vidět, že standardně používám Ricciho skalár minus 2 lambda, integrovaný přes vlastní objem, ale vazbovou konstantu si pojmenovávám 1 lomeno rovný k, jo? Bacha, za chvíli tam bude káčko, který není rovný, nejsou stejný. OK? Pak tady mám nějakou hmotu, ale na hmotu kašlem. Takhle vypadá akce kvadratické gravitace. Je to Einstein-Hilbertova akce, ta původní, ke který přičteme minus, tady tomu říkáme frakovaný A, okay, to je kaplovací konstanta členu, který získáte jako zúžení Weilova tenzoru, a frakovaný B, který je Ricciho skalár na druhou. Proč zrovna tuhle, se ptáte? No, když se omezíte na 4 dimenze, 4 prostoročasové dimenze, tak tahle ta akce je nejobecnější možná, která je kvadratická v křivosti. Úplně nejobecnější možná. Dobře, tak máme akci, tak jak vypadají polní rovnice. No, to je ten problém. Můžete si všimnout, že se nám to krásně dekaplovalo. Tady v prvním členu vidíte Einsteinovy rovnice, jakoby, jo, s jejich kaplovací konstantou rovný k. A pak z funkcionální derivace tady toho členu nám tady vypadnul nějaký Bčko, OK, zajímavý. A z funkcionální derivace tady toho členu nám tady vypadlo tohleto. Teďka první pohled na tuhle ty polní rovnice odhalí jeden velký problém, a to sice Ricciho tenzor nebo Ricciho skalár, tady na konci té závorky, se počítá z metriky, takovýma šílenýma vzorečkama, ale důležitý je, kolikátá je tam derivace. Je tam až druhá derivace metriky. A tady děláme druhou derivaci Ricciho skaláru. Vidíte to tady a tady, v tady těch dvou posledních členech. No, to znamená, že v těch rovnicích, když byste to celé vypsali do metriky jako do mrtě, tak by tam byla čtvrtá derivace. OK. To samé se dá říct tady o tom prostředním členu, já už to tam dám. Tomu prostřednímu se říká Bachův tenzor, je to traceless, symetrický, konformně invariantní tenzor typu 0,2. Počítá se z druhé Levičevitovy kovariantní derivace Weilova tenzoru plus nějaký Ricci. Okay. Ten druhý vztah, co jsem tam dal, ten, co je v druhém řádku, je, abyste viděli, že když bych se zajímal o to, jaká množina řešení Einsteinovy teorie řeší i tuhletu novou teorii, tak zjistíte, že ve vakuu všechny. Proč? Protože vakuové rovnice Einsteinovy gravitace jsou Ricci rovná se 0. No a když se podíváte tady na tu rovnici, tak když vypnete Ricciho, tak je Bachův tenzor 0. Takže když jste ve vakuu, tak všechny řešení, které máte starý známý, tak se přenášejí do téhleté teorie. A protože obecná teorie relativity je testovaná hlavně ve vakuu, tak řekl bych to tak, že ještě to neumíme měřením vyvrátit, že tahleta akce není ta správnější. Speciálně, jestliže máte Ricciho skalár konstantní, což splňuje naprostá většina řešení přesných, který znáte, tak se nám to rozpadne na takovýhle krásný polní rovnice, který budeme řešit.
Ricci minus kosmologická konstanta krát metrika se rovná nerovný káčko krát Bachův tenzor, kde nerovný káčko v sobě má obě kaplovací konstanty kvadratické gravitace a i tu Einstein-Hilbertovskou. Jenom bych poukázal, že za chviličku tady ta vlastnost Bachova tenzoru bude naprosto kruciální. Tak, co vlastně chceme? My chceme UV kompletní kvantovou teorii pole gravitace nakaplovanou na standardní model. To není moc, ne? My chceme, aby ten vláček, tohle je mimochodem strašně slavná fotka z hřbitova Lokomotiv v Bolívii, na tuhle lokomotivu nějaký chytrý člověk, nějaký Bolívičan, nebo jak se to řekne, napsal polní rovnice obecné relativity a nalevo máte ten hrníček, co se normálně prodává v CERNu. Jo? A co my chceme? My chceme napsat akci, která má v sobě gravitační část, QG, hmotovou část, metr, nějaký coupling na křivost, gauge fixing a kontrčleny a tohle to bude naše teorie všeho. Tady máte, to jsem dal za úkol ChatGPT, napsat úplně ve stejném fontu, jako je na tričku Lagrangian standardního modelu, o kterém se za chvíli budeme bavit, aby tam přidal kvadratickou gravitaci. Tak, co je standardní model? Standardní model, mimochodem, jestli vám ten slide připadá korporátní, tak to je účel, protože standardní model je, jako abych to tak řekl, established a krásně změřený, takže to je jako ta méně kontroverzní věc, o který se dneska budu šířit. Jo? Tak, tady máte nádherný diagram z české Wikipedie standardního modelu, který mám doma na stěně. Jsou tam leptony, všechny ty gauge bozony, jako foton, WZ bozony a gluony, pak taky nějaký další fermiony, co se jmenují kvarky, ze kterých je proton a neutron, a to znáte určitě. A pak je tam Higgsův bozon, který nám to celý krásně spojuje. A je to prostě kompletní teorie, až na to, že tam není gravitace a je renormalizovatelná. O tom se budeme bavit za chvíli. Tady je podobný diagram, jo, nekontroloval jsem každou čárku, jenom jsem řekl chatu, ať mi vyrobí stejný diagram pro kvadratickou gravitaci a můžete si všimnout prvního náznaku. Tady máte neutrina, tady máte leptony, tady máte foton, WZ bozon, gluon, Higgs, no, tady máte graviton a najednou nám tady přibyly nějaký G2 a G0, jo. To není náhoda, to si nevyhaluconoval chat, to bude za chvíli hrát velkou roli. Tak, co předtím tam bylo napsáno, co chceme, že jo? Tak co nechceme? No tak my hlavně nechceme, aby ta naše teorie finální byla nerenormalizovatelná. To je důležitý. Takže já jsem si tady připravil trošku povídání o tom, proč GR je nerenormalizovatelná a vypadá to, že to stínu, tak to řeknu. V kvantové teorii pole 1 a 2, tady normálně na matfizu, se učíme, že UV chování Feynmanových diagramů se řídí stupněm divergence gamma. Okay? Takže pro potřeby téhleté přednášky, co jsou ty diagramy? Ty diagramy jsou, jak ty částice interagujou, jo? A když je na tom diagramu smyčka, tak je problém, protože ten diagram představuje rovnici, kterou musíte vyřešit. A když je na tom diagramu smyčka, tak ten diagram diverguje. Vyjde plus nekonečno, nebo mínus, nebo Bůh ví co. Jo? Z moderního pohledu kvantové teorie pole je validní pouze ta teorie, která má nějaký Lagrangian, ve kterém jsou nějaký členy, to může být cokoliv, ale renormalizací tohohle Lagrangianu, což znamená, máte kuchařku na to, jak ty nekonečna spravit, renormalizací tohohle Lagrangianu, což znamená ten Lagrangian counterterms, co tam byl předtím, že tam přidáte nějaký kontrčleny, musíte dostat akci, nebo Lagrangian, který bude co do formy úplně ten stejný, jako jste měli na začátku. Nevygeneruje vám to nový členy. Teď si ukážeme, proč GR nový členy vygeneruje. Jo? Takže uvedu jenom Weinbergův teorem, je to v první knize jeho, tuším. A Weinbergův teorem je tvrzení, který mi říká, že ze všech tady těch grafů, který já potřebuju takhle ošetřit,
potřebuji ošetřit jenom 1PI diagramy. To znamená diagramy, to je zkrátka one particle irreducible, jsou diagramy, které nemůžu, souvislý diagramy, to znamená, že se nerozpadají na více nesouvislých komponent, souvislý diagramy, který bych mohl přepůlit jednu vnitřní linii a rozpadl by se na 2 diagramy, tak to není 1PI diagram. Všechno ostatní je 1PI diagram. Takže Weinberg říká, že musíme spravit jenom tyhlety a to jsem řekl. Dobře. Takže mějme jedna PI gravitonový diagram napíšu krátce GR, myslím Einsteinova teorie, který má L smyček jako loops, I vnitřních linek jako internal a V vertexů. Jo? V Einsteinově teorii jsou v akce maximálně druhý derivace, to znamená, že propagátor mi jde jako 1 lomeno P na druhou, kde P je hybnost. Čtyřhybnost. Ve 4D samozřejmě. Každý loop, který mi tady přidá +1, přispívá 4 mocninama hybnosti z integrace. Takže si budeme psát index divergence v GR se rovná. No, za každý loop, kde integruju přes neurčený hybnosti, mám 4. Takže 4L. OK. Potom propagátor, což jsou ty vnitřní linie, jde jako 1 lomeno P na druhou. Takže píšu minus 2I. Za každý propagátor, což je vnitřní linka, jsou mocniny hybnosti o 2 menší. Okay? A teďka v každém Einstein-Hilbertově indexu vertexu jsou 2 derivace. Což znamená, že tady musím přičíst 2V. Opakuju znova, že L je počet smyček, I je počet vnitřních linek a V je počet vertexů. OK? Na tohleto aplikuju topologickou identitu, kterou tady napíšu někam doprostřed, protože ji budu ještě používat. L se rovná I minus V plus 1. Pro souvislý, OK? Na tohleto přišel už Euler. Dosadím sem za jednu z těch věcí a dostanu, že gamma GR se rovná 2L plus 2. No, a to je právě ten problém. Já chci do libovolného počtu smyček v tom diagramu, abych byl schopný ty členy, kterými tam vybuchujou, si odečíst. Protože tady je L, tak s rostoucím počtem smyček to bouchá čím dál tím víc a víc. Mimochodem, co jsem zapomněl říct samozřejmě o tom Weinbergovém teorému, je, že on definuje tady tu gamu a říká, musíme renormalizovat diagramy, co mají gamma větší než 0, větší rovno 0. Okay? Je gamma záporný, pohoda chill, ten diagram je konečný. Ve chvíli, kdy je kladný, může být konečný, ale taky nemusí a mnohdy není. OK. Takže GR není renormalizable. Nejde ji renormalizovat. OK? Teďka na scénu přichází Stelle, nevím, jak se jmenuje jménem. Stelle v roce 77 ukázal, že kvůli tomu, že máte v akci ty čtvrtý derivace v polních rovnicích a v akci, tak kvadratická gravitace je renormalizovatelná. Velmi rychle, jak ty počty vypadají, kvůli čtvrtý derivaci, takže gamma QG jako quadratic gravity, kvůli tomu, že zase 4L, kvůli integraci přes neurčené hybnosti, ale kvůli tomu, že ten propagátor nejde jako 1 lomeno P na druhou, ale jde jako 1 lomeno P na čtvrtou, což je kvůli tomu, že je to prostě teorie vyššího řádu, tak tady odčítám ne 2i, ale 4i. Jo? A v každém vertexu jsou 4 derivace, takže přičítám 4v. Ve chvíli, kdy použiju tuhletu identitu na tenhle index divergence, tak mi vyjde 4. Číslo nezávislý na L.
Což znamená, když bych já tady tu teorii chtěl renormalizovat, GR, tak musím do akce nutně přidávat věci jako Ricci na druhou, D'Alembert Ricci, D'Alembert Ricci, bum, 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 bum. Ten derivační řád těch operátorů poroste do nekonečna a já to můžu renormalizovat, ale musel bych tam dát takovouhle nekonečnou věž. Ve chvíli, kdy to vyšlo jenom 4, tak to znamená, že já musím všechny operátory kanonické dimenze 4 a níž renormalizovat a pak už čelím až do arbitrárně vysokého řádu smyček. OK. Co nechceme duchové? Velmi rychle, nebudu mluvit o duších, ale v roce 1850 udělal Ostrogradsky větu o tom, že když máte Lagrangian, který závisí na vyšších než druhých derivacích, tak se v té teorii začnou propagovat stupně volnosti, které nemají úplně chtěné vlastnosti. Jedna z jejich vlastností, která se dá dokázat, takže se to prostě na ten Lagrangian podíváte a přijdete do takových kanonických souřadnic, ve kterých výsledný Hamiltonian bude mít nějakou hybnost jenom lineárně. A ve chvíli, kdy máte nějakou hybnost v Lagrangianu lineárně, tak je problém, protože vy ji můžete poslat do nekonečna. Proč ne? A ta energie půjde do nekonečna. Můžete poslat do minus nekonečna a ta energie půjde do minus nekonečna. Nebudete mít základní stav, ale to je ve skutečnosti váš menší problém. Tak u toho bych to utnul. Tady mám ještě znázornění, že to plyne ze spin 2 propagátoru. Když si napíšete, normálně nakvantujete kvadratickou gravitaci a napíšete si, jak vypadá spin 2 propagátor a rozložíte ten propagátor přes parciální zlomky, tak bude mít asi takovouhle strukturu. Modulo 2 miliardy tenzorových projekcí a šílených věcí. A ta struktura je krásně vidět, že tohleto je normální graviton a tohleto je něco, co má spin 2 a hmotnost. OK? Pokračujeme dál, takže máme teorii, jo, můžu poprosit o změnu, děkuju. Máme teorii, která v sobě má standardní model v principu, jo, ten důkaz renormalizovatelnosti není závislý na té hmotě. Můžete tam přidat standardní model, můžete mít standardní model nakaplovaný na kvadratickou gravitaci, jak už jsem avizoval. Máte teorie, ve které je všechno, co známe, všechny fermiony, všechny gauge bozony, které známe. A navíc z kvadratické gravitace tu máte normální graviton, stejný jako GR, skalárního ducha se spinem 0, o hmotnosti M0, a pak tam máte spin 2 ducha o hmotnosti M2, který není náhoda, že je nakreslený jako zlej. Jo? Ten hodnej duch je hodně hodnej. Jestli jste někdy slyšeli o starobinského modelu inflace, tak to je on. Jo? To je ten skalární stupeň volnosti, který dle družice Planck ze článku z roku 2018 fituje úplně naprosto perfektně tenhle ten model, jestliže hmota toho skalárního ducha M0 je 10 na 10. GeV. OK, to změří až příští generace detektorů, ale není to žádná patologie, kdežto ten spin 2 duch je vyloženě patologie a je to ten hlavní problém, proč kvadratická gravitace ještě není jako... proč se o ní nemluví jako o teorii všeho. Tak, teď bych se přesunul k té Schwarzschildově Bachově černé díře. Je to prostě přesné řešení těch polních rovnic. První kontakt v roce 2015, čínsko-americký tým, mimochodem byl v něm ten Stelle, který v 70. dokázal, že ta teorie je renormalizovatelná, takže ji asi hodně věří. Ten čínsko-americký tým vzal tuhletu metriku, který se říká statický, sférický, symetrický ansatz, a dosadil ho přímo do porovnic pole kvadratické gravitace. Výsledek vás nepřekvapí, výsledek je naprosto šílený. I přesto, že to zredukovali na 2 rovnice 3. řádu, tak to furt jako zkuste tohle řešit přesně. Jo? Tak asi bude na místě nějaký trik. Ten trik přišel jako ESO v rukávu. A jak jsem říkal, že ta vlastnost Bachova tenzoru, že má krásné vlastnosti pod konformní transformací, tak to je přesně ono. Já se napiju. Takže odhalím ESO v rukávu. ESO v rukávu je takový, že existuje teorem, že všechny Robinsonovy, Trautmannovy prostoročasy jsou konformní Kunstovým prostoročasům. Neřešil bych to, je to technikalita, ze který plyne to, že se dá napsat jakákoliv
jakákoliv typ D černodíra, neřeším technikality, jako konformní ke Kuntově prostoročasu. Neřeším, co je Kunt. Tak. Ve chvíli, kdy tenhle ten ansatz, který tam je pod tím, říkám mu static spherically symmetric conformal to Kunt, už se nám to množí ty popisky, dosadíte do rovnic pole, s R rovná se konstanta, tak vám vyjdou dvě rovnice čtvrtého řádu, obyčejný, autonomní, nelineární. Krátký, takže se nabízí je řešit přesně. Řešit přesně nejen ledajak, ale ve tvaru nekonečných řad, protože tohleto jako nějaký zjevný normální řešení nemá. Takže řešit to ve tvaru nekonečných řad a to je tady ten článek, který můžete vidět dole v roce 2020. Jo? Ale objev je tuším 2018. Takže našli jsme přesné řešení. Jo, dobrý, nahoře je to vidět. Můžete vidět, že je teda to konformně kuntovského tvaru. To vevnitř v té hranaté závorce je Kunt, předtím je konformní faktor. A ten konformní faktor a ta metrická kuntovská funkce H jsou daný jako prostě explicitní nekonečný řady. Jo? V proměnný R bar ji značím, protože je to jiný R, než tam bylo předtím. A ty řady vypadají takhle. Rovnou tam zapnu. Prostě si můžete najít počáteční data a rekurentní relaci pro koeficienty a jedete. Zadáte si tohleto do matematiky a můžete si napočítat prvních 100 členů té řady a dělat si s tím blbosti. Je to přesné řešení ve tvaru nekonečné řady. OK. Tady máte nějaký grafík, byste viděli, že se to opravdu rozchází s normálním Schwarzschildem, který je modře. Ve Schwabachovi jsou ty dvě metrické funkce různý, jedna je černá, druhá je šedá. Je to pro nějaké hodnoty parametrů té teorie, to už si nepamatuju. No a teď ta nejdůležitější otázka. Našli jsme nový přesný řešení. Mimochodem, zapomněl jsem říct tu nejdůležitější věc, jako vždy. Můžete se podívat tady na, to ukážu takhle, můžete se podívat tady na tu řadu. Jo? Tady ta řada, to je ta metrická funkce, která sedí před tou hranatou závorkou. Ta řada je ve tvaru něco závislého na R a něco závislého na R, co je teda ten zbytek té řady, a je to násobený nějakým Bčkem. To nějaký Bčko není jen tak ledajaký Bčko, jmenuje se Bachův parametr a dá se dokázat, že v této formě mi odlišuje mezi Schwarzschildem a Schwarzschild-Bachem. Ve chvíli, kdy položím B rovná se 0, tak výsledná metrika je Schwarzschild. Jo? Další důležitá věc, který je třeba si povšimnout, jo, tady jsou dvě rovnáse, jo, je to blbě vidět, ale tady je první rovnáse, tak tohle je definiční vztah pro ty alfa koeficienty, který počítáte takhle. A to druhý rovnáse je prostě explicitně, jak vypadá. Jo? Tady je minus 1 lomeno R plus Bachův parametr lomeno R na druhou. Tohleto. A tady je R minus RH, což je poloha horizontu, rozvíjíte kolem horizontu. A ten koeficient předtím je B. Ale když se podíváte na druhý člen té řady, R minus RH to celý na druhou, tak před tím členem je Bachův parametr na nultou, to je tady a tady, a na druhou. Teda na prvou, tady a na druhou tady. Takže v 20. členu té řady je Bachův parametr na nultou, na první, na druhou, na třetí a tak dál až do 20. A vy z toho přesného řešení nemáte jak napsat ten příspěvek, který je vlastně ten, který vás zajímá ze všeho nejvíc, že vy byste chtěli, to napíšu, vy byste chtěli omega, budu to dělat třeba pro ten konformní faktor, se rovná Schwarzschild, prostě to, co je to normálně pro Schwarzschilda, to je minus 1 lomeno R bar, ale to je jedno, plus Bachův parametr krát člen prvního řádu, plus Bachův parametr na druhou, krát člen druhého řádu a tak dál. Tohle z toho prostě nemůžete udělat. Ukážeme si, jak by se to dalo obejít později. Takže tohleto, jo. Jak zjistit měřením, jestli se teda nacházíte v prostoročase, který obsahuje buď Schwarzschildovu nebo Schwarzschildovu Bachovu černou díru. Jde to vůbec v principu poznat? Ano, jde. A je to díky metodě, která je uvedená tady v tom článku, ze kterého je i ten obrázek. Geodetická deviace je
inherentně složitá věc, takže se to nebudu pokoušet vysvětlovat. Promítnu vám obrázky a řeknu o tom něco málo. Jo? Takže ta koule je, dejme tomu, ta Schwarzschildova Bachova černá díra a vy se kolem ní pohybujete. Můžete si všimnout, že tam jsou ty vektory ve směru theta, takhle nahoru, to jsou poledníky nebo co, ve směru phi, to jsou rovnoběžky nebo co, a radiální tečný vektor. Vy v řeči tady těch vektorů invariantně, tohle je opravdu invariantně, a dokonce je to udělané ne pro Schwarzschild-Bacha, ale pro Schwarzschild-Bach antidesitera s lambdou, můžete spočítat, jak vypadá pohyb testovacích částic, relativní zrychlení mezi dvěma částicema. Můžete si všimnout, že tady je nějaký člen uměrný lambdě, tak dobře, dejme tomu, že tam není. Tenhle ten člen mi krásně ukazuje to, že když vám padá, dejme tomu, kroužek testovacích částic do té černé díry, tak slapové síly ho deformujou ho přesně tak, že mimochodem tady to 1 znamená v radiálním směru, dejme tomu, a to I znamená zbylý 2 směry. Časovej vůbec neřešte, máme 3 směry, radiální a zbylý 2 směry, třeba theta a phi, ale tady je to právě napsaný invariantně. A tenhle ten člen, H se 2 derivacema plus 2, je odmocnina z CABCD. Pro lidi, co trošku ví, že Weylův tenzor jsou přesně slapy, tak prostě tenhle ten člen je nepřekvapí a taky nepřekvapí, že tady je 6 a plus a tady je 12 a minus, protože to prostě jenom znamená to, že když vezmete kroužek testovacích částic a hodíte ho do té díry, tak to, jak mi to zdeformuje v tomhle směru, tak mi to musí stejně zdeformovat těch zbylých 2. Proto je tam o 2 víc a proto je tam minus. Když uděláte net efekt, tak se vám ve skutečnosti jenom deformuje. No a ten point, proč to říkám, jsou ty poslední 2 členy. Vidíme, že tady se děje něco podobného. A co je B1, B2? To je tohle. Jestli si vzpomínáte, tak kroucený H je metrická funkce a já ho teda nějak zderivuju jsem se sebou a vynásobím a dostanu nějaký B1 a B2. Proč se to jmenuje B1 a B2? Protože to jsou 2 nezávislé komponenty Bachova tenzoru a tady na té rovnici je krásně vidět to, že ten efekt jde naměřit. Dokonce se dá dokázat, že efekt tohohle posledního členu nemůžete zahrnout do toho Weylovského efektu. Takže ano, jsou tam nový efekty. Měřením padání 2 testovacích částic v gravitačním poli můžete zjistit v principu, jestli se nacházíte v tom nebo onom poli, ale je to závislý na té kaplovací konstantě, že jo? Přirozeně. Káčko obsahuje A, frakovaný A, což je kaplovací konstanta kvadratické gravitace, který může být hrozně moc, hrozně málo, nikdo neví. Jo? Takže ano, v principu to jde změřit. OK, poslední kapitolka. Já jsem tady mluvil o tom, že perturbace černých děr se dá dělat ve 2 přístupech. První přístup je v souřadnicích, takhle se vyřešila Schwarzschildova černá díra, a druhý přístup je v NP formalismu, neboli tetrádový, a la Teukolsky. Takže tématem mojí diplomové práce bylo vyřešit ten problém s tím, že v tom přesném řešení Schwarzschildova-Bachova řešení máte 20. člen, že obsahuje Bachův parametr na 0, na 1., na 2., na 3. a tak dál. Zkusit to vyřešit nějak přes perturbace. Intuitivně tušíme, že můžete v kvadratické gravitaci sperturbovat Schwarzschilda, nějak tam identifikovat ten Bachův parametr, nějak ty řešení napasovat na sebe a dostat, v podstatě přerovnat tu řadu. Jo. Vy chcete tohle a máte něco, co obsahuje, tady jsem nenapsal ty nezávislé proměny, ale to je jedno. V podstatě potřebujete, dělám blbosti, v podstatě potřebujete z každého toho členu vzít jenom to, co je uměrný Bčku a dál a dál a dál a dál. Nemůžete to z toho přesného řešení udělat. Tak jak bychom se na to podívali? Tady jsem přidal, že to je trnitá cesta. Nahoře můžete vidět rovnici, která vlastně umožňuje to udělat.
Pojmenoval jsem ji pracovně master rovnice a tady můžete vidět Froda se Samem, jak se na ní koukají, jaká to bude cesta. Takže, jak to uděláme? Velmi ve zkratce. To, co můžete vidět tady vlevo nahoře, je něco jako Schwarzschild v Robinsonově Trautmannově tvaru. Proč něco jako? Protože Schwarzschild tam vypadá takhle. Ale já, protože tuším z nějakých geometrických očekávání a z NP formalismu, že to H a to R bude nebo takhle. Takhle vypadá každá sféricky symetrická metrika statická v Robinson-Trautmannově tvaru, to se dá dokázat. Takhle vypadají obecně její Ricciho a Weilův skalár psi2 a Ricciho skalár. A takhle speciálně vypadá Hčko, což je tady pro Schwarzschilda, jo, normální schwarzschildovský Fko, Rko je normální malý Rko a Pčko je, to neřešíme. Takže tohleto je ansatz, ve kterým to my budeme dělat. To kontrastuje s tím, že to přesné řešení je napsané v těch konformně kuntovských. My do toho šíleného problému vstupujeme s jiným tvarem metriky a to je ten Robinson-Trautmanovský. Obecně ta souřadnice R, malý r, která tady je, obecně to není schwarzschildovský R, ale v tomto speciálním případě sféricky symetrickým to je schwarzschildovský R. Takže vlastně to řešíme skoro jako ve schwarzschildovských souřadnicích. Jo? Tak, co se dá o té pozadiové metrice dokázat? Ta je teda charakterizovaná tady těma metrickýma funkcema. V téhletý tetrádě, teď už se dostáváme k tomu, že jsem si to Newman-Penrose tetrádu jako explicitně zvolil. Jo? Tady můžete vidět, že K je jenom derivace podle R, L je jenom derivace podle U minus H půl krát derivace podle R a M je taky nějak daný. Tak tohleto si zvolíte a napočítáte všechny ty šílené vztahy. Já tady napíšu třeba psi 0. Bylo C, A, B, C, D, K, A, M, B, K, C, M, D. Tak to tam prostě doposazujete. Jo, třeba K je jenom podle R. Teď jsem chtěl ukazovat digitálním ukazovátkem na tabuli. K je jenom derivace podle R, takže když to sem dosadíte, tak se mi tady změní Ačko na R. Tak dále. Okay. Pomocí tohodle, s počítáním těch explicitních vzorečků, co jsme tam měli, se dá dokázat, že všechny tyhle ty spin koeficienty jsou 0. Kappa, sigma, tau, ni, lambda, pi a epsilon jsou 0. A to samé všechny Weilovský skaláry, kromě psi2. Psi 0, psi 1, psi 3, psi 4. Jsou všechny 0. Ricci je taky 0, protože je to řešení GR. Jo? Polní rovnice jsou Ricci rovná se 0. Tak, teď si vezmu ty šílené identity, co jsem tam měl na začátku, a ještě je sperturbuju a vypnu všechno, co je pro tenhle ten můj ansatz nulový. To výsledek můžete vidět tady. Jsou to perturbovaný Ricciho identity a perturbovaný Bianchiho identity. Tady dole je ještě přehledná tabulka, který spin koeficienty jsou teda ne 0, jo, je jich 5. No, já to tu ukázat nemůžu, jak se to dělá ve skutečnosti, protože je to moc velký. Nevejde se to nikam. Takže jsem vybral jednu stránku z práce. Jak vypadají polní rovnice té kvadratické gravitace napromítaný na ten Newman-Penrose tetrádu. Jo? Jak vypadají? Tohle je jenom část a není to ta perturbovaný. Tohle není to perturbovaný, tohle je to backgroundový. Nebo ne backgroundový, protože tam nejsou vypnutý všechny, ale tohle to je obecně. Tohle to celé musíte sperturbovat, povypínat všechno, co je 0 pro váš ansatz a dostanete něco, co se pak musíte pokoušet vyřešit. Mimochodem je tu zase citován článek, ze kterého jsou vzaný ty vzorečky. No a dostanete se k tomuhle po opravdu trnité cestě, proto jsem tam dal, že je to trnitá cesta do Mordoru. Dostanete se k master rovnici Schwarzschildova řešení v kvadratické gravitaci. Je to obyčejná diferenciální rovnice, nelineární, druhýho řádu, pro Ricciho skalár perturbovaný phi 0,0. Si můžete zvolit, jestli je to phi 1,1, phi 0,0 nebo phi 2,2, to je jedno. A tady dole pod tím máte napsáno, jak se dopočítají ty zbylý dva nezávislí. Takhle a takhle. Takže řešíte jednu master rovnici
dostanete řadu pro phi 0,0 perturbovaný, pamatujte, že to řešíme ve tvaru nekonečných řad, a pak tu řadu tady vynásobíte r na druhou lomeno k plus vynásobíte jenom s jedničkou, zderivujete a vynásobíte minus m plus r a tak dál. Jo? Chápete, že můžu formálně tu řadu derivovat člen po členu a z toho zkonstruuju řady pro phi 1,1 a phi 2,2. OK. To je moje kompletní řešení mojí master rovnice. Vypadá následovně phi 0,0 od delta, kde delta je následující proměnná. Chcete to řešit kolem horizontu? Horizont té podkladové černé díry je na 2m, takže si zavedete novou proměnou, která je 0 na horizontu, abyste si to hezky napasovali na rozvoj kolem horizontu. Takže tady je explicitní nekonečná řada pro phi 0,0 v řeči mocnin delty, kde delta je teda r minus 2m. Je to nekonečná řada. Koeficienty jsou m-ko, anebo čísla, anebo káčko, což je káčko v tomhletom případě. Není rovný káčko, ale je to 4 krát k, kde k je rovný káčko, krát, nevím, jak to nakreslit, takhle. Ještě mimochodem jsem si vzpomněl, že jsem vám tady chtěl dopsat ty hmotnosti těch duchů, co byly na tom slajdu s tím standardním modelem, tak to vypadá, to je velmi podobná kombinace, proto jsem si na to vzpomněl. Hmotnost toho spin 0 ghosta vypadá takhle a hmotnost toho spin 2 ghosta, tam je snad 2, rovný káčko a tady A. Tak, takhle vypadají ty hmotnosti těch duchových stupňů volnosti, když to nakaplujeme na standardní model a uděláme z toho QFTčko. Tak, a teď to, co máme na tom předchozím slajdu, ta explicitní nekonečná řada pro phi vlastně není výsledek. Phi je, dobře, nějaká projekce Ricciho tenzoru, ale vy byste se chtěli podívat na perturbovaný metrický funkce, že jo? To je to, co hledáme ve skutečnosti. A k tomu vede taky trnitá cesta, i když ne tak moc. A dá se to dointegrovat až do konce. Mimochodem tady tohleto dole, nefunguje ukazovátko, tohleto dole, tady ten jeden bločík, mi trval fakt sakramensky dlouho, protože vy tam máte nějakou jednu integrační konstantu v té řadě. Jo? Všechny ostatní konstanty už víte, to jsou ty káčka, mk, čísla a tak dále. A zbyde vám tam jedna jediná, to je C0, to je ta první. To je v podstatě normalizační konstanta té frobeniovské řady, když to můžete nanormovat na co chcete. No ale co byste chtěli, je, aby to mělo stejnou normu jako to přesné řešení. Vy chcete relatenout C0 a Bčko. No a to je peklo, protože vy musíte vzít tu přesnou řadu. Vy musíte vzít tohle. Tyhle ty dvě řady. Vygenerovat si třeba prvních 100 členů. Pak musíte přetransformovat do jiných souřadnic, protože tohle je v řeči R bar, ne v řeči R. A ta souřadnicová transformace je přes integrál. Takže vy musíte šíleně přetransformovat do jiného čartu, abyste to srovnali. A opravdu to funguje. Opravdu na sebe padnou ty dvě řešení, samozřejmě v tom lineárním řádu v Bachově parametru, ale jenom pakliže platí tady ta rovnost. Jo? Takže to je tady ta rovnost. OK. Teďka už jenom finální 2 slajdy. V podstatě jenom takový dump výsledků, který jsem se snažil napsat v co nejkompaktnější podobě, i když to jako není moc pěkný. Tak pozor, není to pro slabé povahy. Takže perturbovaná metrická funkce R a H se napíše jako background plus perturbace. No tak background je tady. Když se podíváte, jo. OK. Jo, když se podíváte, tak 2m plus delta je přesně R. Jestli si vzpomínáte, tak background byl, že velký R je malý r.
To samý tady, jo. Tohle to je ve skutečnosti 1 minus 2m lomeno r. Na příštím slajdu to bude hezký. A tu perturbaci napíšu jako Bachův parametr krát řada. No a teď jaký má ty řada koeficienty? No, tak prvních 9 vypadá takhle, no a všechny ostatní si spočítejte z tohohle. No, v principu se to dá, naboucháte to do matematiky, můžete si vygenerovat, kolik váš počítač uzná za vhodný. To by bylo, jak se počítají háčka, tohle to bylo všechno jenom, jak spočítáte tyhle ty koeficienty. Teďka jak spočítat tyhle, to už je easy. Můžete vidět, že proto máme explicitní vzoreček. Ten je tady. No a teď můžete se koukat, jaký má ta řada vlastností. Tohleto je v podstatě vizualizace podílového kritéria, nebo spíš, no dobře, podílový kritérium by bylo, kdybych tam plotil odmocninu z n členů. Já plotím 1 lomeno, protože vím, že je to poloměr konvergence té řady. No, tak když se podívám, tak ten poloměr konvergence na 2000 členech mi tady konverguje k nějakému číslu 0,7535. Když si zalistujete v učebnicích analýzy, ne v té naší, tam jsem to nenašel, tak zjistíte, že pro řešení obyčejné diferenciální rovnice ve tvaru řad platí prostě obecný teorem, který říká, že poloměr konvergence je nejvíc následující. Sednete si do originu na komplexní rovině a koukáte se všude kolem v komplexním landscapeu, kde je nejbližší kořen toho koeficientu, který vám v rovnici násobí druhou derivaci. Jo? Tak tady je nějaký a od r a to a od r může mít kořeny. No a to a od r v případě naší master rovnice máte napsaný tady, kromě obvious caseů, jo. Obvious je, že tady v tom a od r vystupuje r krát r méně 2m. To je celkem obvious. A ten třetí neobvious kořen je kořen tady té kubické rovnice. No a ve chvíli, kdy si je dosadíte, tak zjistíte, že ten poloměr konvergence je maximální. Konverguju k nejbližší singularitě na komplexní rovině, takže to mám to konzistentní. Jo, tady je, že je to pro volbu parametru k1 osmina m rovná se 1 polovina. A perturbovaný Bachův invariant vypadá úplně stejně jako pro to přesné řešení. Takže jsme to opravdu zvládli extrahovat ten lineární řád. A teďka tohle byl rozvoj kolem horizontu, jo? Ten je v té nezávislý proměnný r minus 2m. A rozvoj kolem singularity je přímo v r, protože singularita je na r rovná se 0. Opět udělám to samý, napíšu metrické funkce jako background plus perturbace. Je tu velký B, protože ten Bachův parametr je obecně jiný. Neřešil bych to, technikalita. A mám tady opět nějaký koeficienty RI a HI toho řešení. A zase tady máte prvních 9 a zbytek si dopočítejte. Jo? Opět dá se to zadat do matematiky a počítat s tím. Tady jak se spočítají háčka, zase tentokrát jenom z dalších 2. OK. A tady je analogický graf pro stejné hodnoty parametrů. A můžete vidět, že poloměr konvergence na 2000 členech je bajvočko 1. Což je super, protože tady je volba parametru m rovná se 1 polovina. Takže ten komplexní pól, který vám to v tomhle případě ovládá, je reálný. A je to r minus 2m. Takže to řešení kolem singularity je validní všude kolem singularity, ale nejde, jako jak bych to řekl, prodloužit za horizont. Okay? Opět perturbovaný Bachův invariant sedí přesným řešením a tohle je tuším poslední slide. Poslední otázka, jak ověřit, že to je pravda. Vezmete si, já bych to popsal na prasáka, vezmete si ty polní rovnice kvadratické gravitace přímo v souřadnicích, do těch naflákáte ten náš Robinson-Trautmanovský ansatz a vyjde vám tady ty šílený nezávislý 3 rovnice, tadle a tadle, 471, 472, 473. Pak můžete do těchto rovnic dosadit to svoje perturbované řešení a koukat se, jak dobře řešíte tu rovnici. To je vyobrazený tady na tom obrázku. Tady můžete vidět, že pro 0,4 m je chyba 10 na minus 20. Jo, dostanete se
typicky na polovinu vzdálenosti k horizontu a pak vám to řešení začne mít chybu řádu konstanta, což už je, jak kdybyste hádali to řešení skoro. OK. A to je všechno. Děkuji za pozornost.